máme jedinou, jak já říkám, výhodu, že to není jenom o nás, ten svět. Že je celý svět nemocný. Že nejsme nemocní jenom my. Vracíme se k tomu covidu. Ne ke covidu. Obecně. Celkově. Svět je nemocný. A naše malá zemička taky. Když máme několik pohlaví, když máme mýtů, když máme, já nevím co, teď je to příšerný, teď je to proti zdravému rozumu. Ježiš, já nevím, kde ty pohlaví mám. Jsi podpaždí, nebo jestli mě tatínek zapomněl udělat. Teď ty lidi mluví blbosti. To mě na tom straší. Mají jiný pohled na svět. Ale co to je? Ale trošku magora, trošku blbci. Tak mě ukažte ty pohlaví. Já vám je ukazovat nebudu, já jenom... Ne, to nemyslím to vaše. Mají možná právo si myslet, co chtějí, nebo ne? Nemají. Protože to hlásají. Jak si to myslí pro sebe, ale ať to nevykřikujou tyhle pitomosti. Takže byste chtěla, aby tohle... Nemají co dělat. Daří se jim moc dobře. Za nic. Takže tohle by se mohlo trochu změnit, podle vás. To by se mělo změnit. Něco za něco. Dáš ty něco, tadyhle budeme mít všichni, tak do toho přispěj. Pak si z toho vem. Ale ne, aby tam někdo přispíval a tam ty, který ne, z toho brali taky. To nejde. To jde, jak vidím. Trochu vylečit svět. Trošku vylečit svět. Tak ať se to podaří. Nemyslet na blbosti. Teď to je blbost. To je opravdu... Já si myslím, že nemají mozek. A nebo to dělají naschvál. Kam až vydržíme. Tak uvidíme, jak to dopadne. Děkuji moc za rozhovor. Ahoj, naschle. Ahoj.